Tak vás vítáme u naší první speciální epizody a vlastně první epizody, která je natáčená i s obrazem. Budeme hrát hru. Budeme hrát hru, která se jmenuje Vzhůru proti drogám a počítám, že to je hra, která nás má odradit od jakéhokoliv kontaktu s drogami a je to vlastně hra, která by měla být preventivní nebo chtěla by být preventivní, odradit a budeme to komentovat. Je tady s náma naše hostka Anička, ahoj. Ahoj. Která se prevencí taky zabývá vlastně. Ty děláš prevenci na školách, je to tak? Dělám prevenci na školách občas. Mhm. Takže to je úplně ideální člověk, který může posoudit, jestli ta hra je preventivní nebo ne. Mhm. Já nevím, jestli jsem úplně ideální, či jsem přemýšlela vlastně, že jste si vybrali zrovna mě pro oblast prevence, tak když jsem si v hlavě jako nějak srovnala, co vlastně jako pro mě prevence je, nebo vlastně co o tom říct, tak vlastně absolutně nesouhlasím s tím, že by měla probíhat nějaká protidrogová nebo drogová prevence, že to nedává vůbec smysl, protože se to nedá vytrhnout z nějakého kontextu. Prostě. Mhm. Takže jste si možná měli pozvat někoho, kdo tomu věří. No. A jak se teda k ní stavíš, k té drogové prevenci? Já si furt říkám, že to jako mám nějakou zkušenost jako s tím, jak mi to šlo, nebo jak jsem jako nazbírala z toho jako inspirace, jako obzvlášť od dospívajících, se kterými jsem nejčastěji pracovala. Špatná prevence tady prostě. Máme tady pejska, který občas dělá takové šílené zvuky a já se budu jí snažit trošku odehnat. Tak, povídej dál. No a jako jednak mě baví jako mladý dospívající, jako lidi mezi 15 a 18 lety, je to taková fakt jako pro mě výzva a hlavně teda, jak jsem říkala, inspirace velká. A mi trošičku jako je pro mě zajímavý pozorovat ty jako mikrosvěty těch škol a vůbec jakoby vlastně tak jako si vás jako pozvou, abyste řešili nějaký jako problém, protože se jim tam vyskytuje nějaký jev a jak si představují, že by to mělo vypadat a jak přijďte s tím, co nabízíte a pak to tak jakoby vlastně, no, je to hrozně zajímavý proces. Mhm. Daří se ti komunikovat s těma mladýma lidma? Podstatně líp než s většinou jejich pedagogů. Uh-huh. A co oni chtějí, když teda ta škola má nějakou představu o tom, jak by to mělo vypadat a co chce, tak co chtějí ty děti vlastně? Ona většinou je to zakázka té školy. Jo. Já jsem si jako dlouhý roky dělala prevenci na škole, kde se stal jako asi v kontextu nějakých jako drog. Nějaký průšvih velký a bylo to hodně jako mediálně sledovaný, takže oni potřebovali nějak se jakoby, aby bylo vidět, že vlastně něco jako dělají. Měli dost jako konkrétní zakázku, což mi přijde, že vlastně jako většinou mají jakoby ty školy nebo ty výchovní poradci, kteří to tam koordinují, nějakou jako konkrétní zakázku. Často to bývá, jakož vlastně by potřebovali, aby ty děti byly jako vystrašený, aby jsme jim ukázala nějaký hodně odstrašující příklady, aby si vlastně uvědomili, jak je to všechno rizikový. A já mám jednu takovou ne podmínku, ale je to jako když vstupuju do nějakého teda vztahu, kdy se domlouváme o tom, jak to bude probíhat, tak mám vždycky takový přání, že bych jako první chtěla mluvit s tím učitelským sborem, jakože bych chtěla udělat krátkou besedu pro ně. A jako nabízím to tím způsobem, že možná bude fajn, aby slyšeli, o čem se s těma dětskama, s těma studentkama budu bavit. A aby si tak jako vůbec měli možnost jako dělat nějakou představu o tom, jak to bude vypadat, protože potom během těch besed nechci tam mít žádný pedagogický dozor. Čím to prostě funguje takhle líp. No a to bývá většinou jako hodně zábavná část, kdy teda se snažím otevřít takový jednoduchý témata a vlastně docela často jakoby po tady tý... A taky se to hrozně liší, jo. Jsou školy, kde to musí dostat jako ty pedagogové befelem prostě a pak je to hodně vidět. Jinde vlastně mají nějaký zájem a fakt tam jako kladou docela jakoby relevantní otázky. Většinou se po takovýhle besedě stane, že nechávám na sebe kontakt, že se 1, 2, někdy i 3 jako pedagogové z toho učitelského sboru jako obrátí s nějakým
jako dotazem, že blízká osoba něco a jak, jestli už jsou teda závislí. Někdy mám dojem, že vlastně se ptají sami na sebe, ale a někdo je dokonce tak otevřený a přijde a zeptá se, že si dám každý den 3 piva, že už jsem závislý. Tak to je vlastně... No. A co chtějí, otázka byla teda, co chtějí ty studenti a studentky. Úplně stejně jako cokoliv je jako jinýho by bylo jako nařízený a teď budete mít tohle, tak vlastně si myslím, že to potřebuji především odkroutit, takže se asi nejvíc snažím ze všeho udělat to trošku zábavný a tak, aby je to jako bavilo. No. Někdy mám pocit, že vlastně to téma jako drog vlastně tím, jak se vytrhne, jak už jsem říkala, vlastně z toho kontextu ostatních jako věcí, jako je obecně duševní zdraví, nebo nějaký well-being, nebo vztahy mezi lidma, nebo nějaký jako bezpečný prostředí pro jinakost, co všechno s tím podle mě souvisí a není možné jako ty věci jednotlivě vytrhávat a dělat jim jako jednotlivý programy. A vlastně jako je můj sen je, že by byl prostě jeden jako preventivní program, který by byl standardem na všech školách a zaručoval by bezpečný prostředí, kde by byly jako pilíře, jako je důvěra, otevřenost, respekt, možnost se svěřit, bez strachu, přesně bez toho, co vlastně často bývá tou zakázkou. Tak to bych si moc přála pro naše studenty a studentky. A co si přejí oni, to se netroufám soudit. Bojíš se té hry? Já bojím se té hry, no. Jo, to já se jako nedivím, a jaký jsou vlastně pravidla? No, na začátku je úvod. Jak už jsem říkala předtím, když jsme začali nahrávat, tak to začíná tím, že drogy jsou jedním z nejhorších lidských vynálezů. A tam bych teda polemizovala s každým slovem té věty. Na herním plánu se vžijete do role tajného agenta, který bude sbírat informace na drogové dílery a předávat je své centrále. Na cestě si ale musíte dát pozor na špehy. Dokážete své centrále předat informace na všechny dílery rychleji než vaši soupeři? Potřebujete k tomu správnou taktiku a hlavně dostatek znalostí o drogách a jejich negativních účincích. Hele, to je super, protože jako vlastně tohle já v těch prevencích jako hodně zdůrazňuji, že nejdůležitější hodně informací, tak jsem moc ráda, že ta hra to zohledňuje, hodně informací. Ale teda zároveň si nemyslím, že je dobrý mít jako informace jenom o těch negativních účincích, protože je docela dobrý třeba mít informace o těch pozitivních, aby to dávalo smysl. No. Ale tak pomé. Jsem se hravá hodně. Jako, inhalanty, to je třeba to, co mám na astma? To budou spíš rozpouštědla, bych řekl. Aha, a to už se podle mě nefrčí, ne? Když není nic jiného, tak možná i to. Tak jo, kdo chce hrát za špeha a kdo chce hrát za tajného agenta? Špech a tajný agent. Tak já budu třeba tajný agent. Tak jo, tak si vyber barvičku. Špehy máme 2. Aha, my budeme špezy. Nebo můžeme být taky agenti. To záleží na nás. Ne, já chci být špech. Chceš být špech? Tak ty budeš špech a my 2 budeme tajní agenti. Co ty si vybrat? Já si vyberu černou. Dobře, já mám červenou. Tak já si vemu fialovou. To nemá růžové. A kde je nějaký začátek? Kdy? Těžko říct. Hele, to je fialový začátek, ten bude můj. Červený. No černý to není vůbec, podle mě. Ne. Tak já možná naskočím až někde. Někomu na stopu. Někomu na špek. Úkolem špehu je škodit proti hráčům. Musíš se dostat s figurkou špeha na stejné políčko, kde už stojí nějaký agent, který má u sebe nějakou neuloženou informaci. Neuloženou? Tady máme k tomu fixu, asi si máme tady zaznamenávat, který informace, co jsme nazbírali, tak už jsme předali někde do centrály. Nevím teda, kde je centrála. A to asi zjistíme. Takže házíš si kostkou. Tajný agent, když skončí na speciálním políčku tajná karta prozrazení nebo stop, řídí se pokyny, které jsou popsány dále v návodu. Ježiš, to bude složitý. A v případě, že svůj tah ukončíš na jednom z barevných políček jednotlivých druhů drog, vezmeš si z balíčku příslušnou kartičku dané drogy. A to zní zajímavě, protože už teďka jsme se shodli na tom, že tady je kartička, která se ptá, jestli je na obrázku alkohol.
A my tam teda vidíme hory. Taky Alpy, viď? Právě. Tak. Hráč otázku přečte, pokusí se na ní správně odpovědět a svou odpověď zkontroluje na druhé straně kartičky. Když odpoví správně, získává informaci a to si poznačí sem. Mhm. V případě špatné odpovědi si nepoznačí nic. A když si znovu natáhu, můžeš se buď to vydat pro další informaci, nebo zamířit k centrále, abys tu informaci předal. Akorát riskuješ ztrátu informace. Potřebujeme asi zjistit, kde je centrála. Jo, no. Máme tady obchvat. Ten obklope celé město je znázorně tmavšími šedými políčky. Ten je jednosměrný. A tam na obchvatu jsou hráči chráněni před špehy. To je zajímavé. A jsou tam speciální políčka. Jo. Špech si taky hází kostkou, podle toho chodí a když padne na stejný políčko jako agent, tak mu chce informaci sebrat. Ale furt se nepřišla na to, kde je centrála. Nepíšou to tu někde? Není tohle ta centrála, jakože tam soustředí ty? A tam se jenom zapisuje, tam nevede žádný políčko. Tak jako tam nedá centrála... Malo být tohle, ne? To je nějaký skvot, hele. To je tajná centrála? Tak to chvíli zkusíme a uvidíme, kam nás to povede, ne? jo. Myslíš, že i tady se bude hrát taky, jako vevnitř? No, tady vevnitř na těch šedých poličkách určitě a tady máme jenom jako ten obchvat okolo. Nebo možná jako jestli ta centrála, jestli neznamená jako, že se máš má každý svoji centrálu. Jasně, no. Tak si možná prohodíme centrály, ať si Jo. Tak si prohodíme i barvy? No, pohodě, to bych klidně nechala. Dobře. No tak jo. Tak můžeš začít. 5. Takže můžu jít kterýmkoliv směrem 5. Ne, musíš jít tímhle směrem. Když půjdeš po obchvatu, tak musíš jít takhle, ale jinak podle mě můžeš jít tady. A můžeš jít třeba takhle. Nebo můžeš jít takhle. Aha. Tak já půjdu směrem heroin. To znamená, že si vezmeš z balíčku příslušnou kartičku dané drogy a odpovídáš na otázku v části s černým orámováním. Abychom našli všechen heroin. Jo, tam jich je vícero. No to si vytáhneš, ne? Heroin je hnědej. Takže si mám jednu vytáhnout, jo? Nějakou si náhodně vylosuj, ať nemáš výhodu. Mě pobavilo, že LSD je tady takhle na pláži, zatímco kokain je na městském úřadě. To je ale v pořádku. Tak, a heroin je v nákupáku. A první ten v parku, to je taky malebný, ne? Jo. Ten krek, který na té autobusové zastávce, to je horší. A tak to bude nějaký americký město, když tam mají tolik kreku. Tak já tady mám otázku. Je heroin legální drogou? No, já jsem přesvědčený, že v České republice je nelegální drogou. A je tady ještě jedna otázka, jak se heroin nejčastěji užívá. A v infografice vidím injekční stříkačku a úsměv s nosem. Takže to mi úplně není jasné A, B. Myslím si, že heroin se predominantně užívá kouřením z nějakého obalu nebo injekčně, no. A není. A znám teda lidi, co šňupou. Jo? Já jsem to viděla jenom v Pulp Fiction a dopadlo to špatně. Šňupání? No. Jo. Tak ona si spletla ten heroin s kokainem, že ona si myslela, že šňupe kokain a pak ji museli oživovat. Jo, to je tato scéna, jasně. Hele, a tam ale není, jako, teda nechci do toho. No, pojďme se tam jako není dotaz, jako jestli je v České republice legální. Tam je dotaz jenom, jako jestli je legální. A jsou prostě jako místa na světě, země, kde to problém není. Kde legální je. Prostě. Třeba to Švýcarsko, no, jako tam je to regulovaný, tam vlastně
lidi, kteří už si tu závislost vytvořili, tak mají přístup k legálnímu heroinu, který můžou dostat v rámci zdravotní péče. Ale odpovídám teda nelegální. Jo? Heroin se užívá nejčastěji injekčně a je nelegální. Tak, otočím. Ty vůbec nejsi konzistentní se svým postojem, jak ty chceš vyhrát prostě. Heroin se nejčastěji užívá injekčně, aplikací látky přímo do žíly. Tak to jsem se trefil. A heroin je velmi nebezpečná droga, která je samozřejmě nelegální. Tak samozřejmě. Já bych možná polemizoval s tím, jak moc je heroin nebezpečný, protože vlastně na tom chart existuje nějaký jako graf nebo chart, kde se to dozvíme a heroin není nejtvrdší drogou, není nejnebezpečnější drogou. Vlastně nejnebezpečnější drogou je dlouhodobě alkohol a heroin je až myslím 3. nebo 4. někde vzadu. A myslím si, že vlastně může být i relativně bezpečný v případě, že ta země má problém třeba s fentanylem nebo s něčím takovým. Jo? Třeba myslím teďka na Spojené státy, kde mají velký problém s fentanylem a je to dáno částečně tím, že lidi nemají žádnou bezpečnější jako volbu, že vlastně heroin byl zcela vytlačený a není tak silný, je jako vlastně bezpečnější v porovnání. Já jsem právě do toho chtěla ti už skoro skočit. Tak pojdej. Že to je třeba jedna z věcí, kterou v prevenci jakoby se snažím sdělit, jako takový fakt. Těch faktů je málo, ale třeba to, že nic nemůže být, ať už se bavíme o nějakých psychoaktivních látkách, jako bezpečný, že vždycky to může být jenom trošku bezpečnější. Jako, jo. Ať už se to týká způsobu užití nebo dalších okolností. Ale to asi jako se vším, jo. Jízda autem taky může být prostě jako bezpečnější, ale nikdy nebude bezpečná. Jako imperativ, který tam nesedí. Já se tady jenom snažím, teď zrovna tady, ale úplně trochu marně najít. Já mám takové tabulky, které taky vlastně často jako používám jako takovou pomůcku, kde ukazuju, když většinou padne otázka, co je vlastně jakoby ta nejhorší droga. Jako, taková. A na to je vlastně jako těžký odpovědět, protože těch škál existuje několik a dá se to hodnotit jako z mnoha úhlů, ať už je to prostě jako společenská škodlivost, toxicita, návykovost a tedy. A tam vlastně zajímavý pozorovat, jako kde se jaký látky pohybujou a jednoznačně na prvním místě, co se týče, jako kdybychom to tak sumarizovali, jakoby, tak jednoznačně na prvním místě je alkohol, tak dlouho nic. A takový věci jako zde přítomné LSD nebo extáze, to jsou vlastně jako na chvostu té nebezpečnosti, ať už jako v ohledu jako společenským, jako toxicity nebo návykovosti. Ale i předávkování. No, tam by se, jako, nebo potenciálu vzniku fyzické nebo psychické závislosti, tak no, zajímavý se na to podívat, jako kolik lidí je zasažených jako škodlivým pití alkoholu a kolik škodlivým užíváním heroinu. Když teďka běhá po internetech takový obrázek AI vymodelovaný, kde jsou dvě hrozně zoufale vypadající paní v nemocnici a to je popisek, jak prostě se lidi dostávají do nemocnice po MDMA, protože je to úplně ničí mozek. A mě na tom obrázku nejvíc baví, že prostě ta paní má tlakoměr zapíchlej do žíly. Má prostě jako tu manželku kolem ruky. To se nedivím, že ji není dobře. Právě. Tak fajn. Teď co, teď máš kartičku? Já mám kartičku, nechávám si ji a jedete někdo další, ne? Tak jo, tak máme to po směru hodinek. Počkej, a nemá se tady něco zaznamenat teda? Ještě ji nepředal, ještě musí předat podle mě do centrály. Tak já jdu 1, 2, 3, 4, jdu na pervitin. Tak schválně, kde máme kartičky pervitin. No počkej, tady jsou. Já mám taky. Ne? Ono jich je ještě. Tak jsme si to měli rozstřídit podle barev na začátku. Je to podle barev. No, tak to můžeš přijít. No to možná můžeme udělat taky. To má tak to a udělám armátky. Ne, ty tady nemáš pervitin, ty tu máš krek.
Jakou má barvu pervitin? Šedou. Tak já si tady vytáhnu třeba otázku, jestli je na obrázku pervitin. A na tom obrázku teda je takový roztomilý smajlík, takže bych řekla, že to nebude pervitin. A druhá otázka je, jestli může mít užití pervitinu za následek narušení spánkového rytmu. Tak to bych řekla, že jo. Mm-hmm. Ano, odpověděla jsem na obě otázky správně. Ne, tak to pervitin nevypadá, je to jiná droga. Vypadá to trochu jako nějaký trip, ne? Nebo něco. Jo, já bych řekla, že to měl být trip, no. Tak a co, já teda házím a já se snažím vás... A odkud já teda vyrážím? To není vůbec tady jasné. No, odkud vyrážíš? Vidíš, to tady nepíšou, tak asi můžeš začít odkud chceš. To možná vědět. Abys mohla taktizovat. No právě, Krásná a to mám strašně informace. daleko, víš, tak já bych se možná... Já takhle si stoupnu mezi vás, jo? Mm-hmm. Podle toho, co hodím, tak se rozhodnu, komu jdu sebrat tu info. A Šestka. není to tak, že když hodím 6, tak hážu ještě jednou? Klidně to tak můžeme udělat. 3, 4, 5. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobře. Tak nedaří se mi škodit, ale můžu si stoupnout. A já teda nezbírám, jo? Můžeš. Jo, Jo, taky sbírat, jo. Tak já bych si teda taky lízla pervitin. A nemám tady. Tady jsou pervitiny. Jo. Tak já si zavřu oči. Aby bylo osudí spravedlivě taženo. Tak, a já mám otázku. Jak se pervitin nejčastěji užívá? A mám tady injekční stříkačku a úsměv s nosem. No, Tam se podle mě jako dá o tom dost hádat. no to si, mě by zajímalo, z čeho čerpají teda tvůrci hry, protože tak předpokládám, že většina lidí, který užívají pervitin injekčně, tak možná na začátku užívání a experimentování s ním tak užívali nasálně, takže já bych řekla Bčko, protože pak, když se to jakoby sečte, že jo, tak ty, co zůstanou u toho šňupání s těma, co šňupali, než začali užívat nitrožilně, tak to bude asi víc. Je pervitin legální drogou, tak si dovolím soudit, že je nelegální drogou. Pampadám. No a spletla jsem se, podívejte, jo. Se kouřit či šňupat, ale nejčastější je právě podání prostřednictvím injekce. Tak to jsou třeba věci, které mě úplně jako tak to nezískávám, jo. Ale zároveň jsem teda u toho uhádla, že je to velmi nebezpečná droga, takže je jasné, že je protizákonná, protože co je nebezpečné, to je protizákonné. Prosím vás. Třeba ta jízda autem, že jo? No, třeba ten alkohol. No, přesně, ten alkohol je taky nebezpečný, takže jak je protizákonný a to tak vůbec, ne? Tak já teda, bohužel, jsem se jako projevila jako preventistka. Doufám, že se to o mě nikdo nedozví. A já teda nevím, podle mě, dejme tomu, že máme v těch výročních zprávách, že tak jako 30 000 lidí užívá injekčně, tak pochybuju, že míň než 30 000 lidí šňupe. To se mi fakt nezdá. Taky se mi to číslo nezdá, no. Nebo to srovnání, řekl bych, že protože pervitin se dá užívat orálně, nebo nazálně, nebo dokonce i rektálně. Rektálně, myslím si, že lidi si asi jako mají jako na výběr a že to vlastně těžko spočítáme. Vždycky pořád takovou jako představu, že naprostá většina lidí se vlastně snaží injekčním stříkačkám vyhnout, protože je nikdo nemá rád. Z doby, kdy jim odebírali krev. Nevím, mě by zajímalo, že pokud je to jako mylná informace, tak jaký je důvod k tomu, proč tam jako je? To bychom se asi museli zeptat tvůrců. Já jsem a kdo dostala jsou vlastně takovou... tvůrci?
No já jsem dostala takovou informaci od nejmenované kamarádky, že to dělá nějaká její spolužačka a že není úplně nejostřejší tuška v penále, tak to možná souvisí. Je tady Doufáme, že to je studentka nějaká, adiktologie. je tady napsáno nějaká firma Inspiris. Tak můžeme si je trochu víc proklepnout a třeba jim napsat, jestli by to nechtěli náš podnět změnit. Nebo minimálně ozdrojovat, že jo? No, nebo. Tak hraju já? Mhm. 6. Já jsem tady, že? Mhm. Tak já pojedu směrem tabák. 1, 3, 4, 5, 6. No, Jsem se tady nasyslila k sobě. Já budu možná u tabáku první. 1, 2, 3, 4, 5. Mm-hmm. Tak, já ti dám tady na tku. Sem. Může mít užívání tabáku za následek změnu barvy očí? To by bylo hodně cool. To si myslím, že by kouřilo mnohem víc lidí, než kouří. Ale Čekaj, nevím, myslíš třeba očního bělma? Tady je vyloženě obrázek, jako, že tady Jo, jsou tak. různě barevný zorničky, takže asi ne. Ale no, ale řekla bych, že asi ani toho bělma, to spíš ten alkohol. No a cigareta obsahuje až 4000 různých více či méně škodlivých látek. Která látka v cigaretách je však vysoce návyková? Lecitin, nikotin nebo sarin? Tak já bych řekla, že nikotin. Sarin, není to nějaký ten bojový plyn nebo něco takového? Co tak zní? To v tom je? Šmankote. Doufám, že ne. Přestanu kouřit. Řekla bych, že ani lecitin tam není, to je nějaká aminokyselina, není? Lecitin, to je něco zase zdravýho, ne? To je v Právě. sušenkách, ne? Jakože No, sojový lecitin přece. Jo. to je pravda. Hmm. No, tak to tam asi taky nebude. Tak schválně. Že by měli kuřáci každé oko jiné? Ne, toho tabák nedokáže. A správně je za B nikotin. Je součástí každé cigarety a způsobuje závislost. Škoda, já jsem si myslela, že zrovna ty, který kouřím já, tak zrovna tam ten nikotin není. A prosím tě, jenom ještě ta druhá, jo, počkej, jo, to už je, jo. Jo, tak hele, já jsem z toho úplně zmatená. 4. 1, 2, 3, 4. Tak já jdu tady napadnout červeňáka a beru mu to, dávám ho do domečku a beru ti heroin. Hraju já, že? Vlastně zase. 5. Tak já půjdu na hazard. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, tak je tady to. Na hazard jsem zvědavý. Je to tvoje oblíbená droga? Je pro mě taková nepochopená. Vlastně moc úplně jako já sám za sebe moc nechápu, jak se může stát někdo závislým hrou na nějaký stroj. To jo. A zároveň teda jako lidi, který jsem viděla. To jako není to prdel, no. Těžko se mi to představuje, protože vlastně je tam nějaký psychoaktivní účinek. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že prostřednictvím vlastně jako těch jako hormonů, který to vyplavuje, nebo těch látek, tak tam asi bude nějaký velký dopaminový jako Když vyhraješ. šok a tam možná jako serotonin. A asi myslím si, že obecně ten systém odměny to u toho. A vlastně to, že možná, že si jako teď, když o tom přemýšlím, tak vlastně to, na čem je založený systém odměny, jako by to, že to štěstí je vždycky za rohem a je jako vlastně nejsilnější v momentě, než se ho dotknu, tak to u té hry je vlastně hodně jako výrazný, jo, protože tam ta naděje vždycky je, jako jo. Tam to prostě může padnout, jako jo. Jo, tak když se nad tím zamyslím, tak asi nějaká chemie tam probíhá. Ale já se jako dovedu trošičku představit, protože jsem byla třeba jako na takový vesnický pouti, kde byla střelnice a já jsem hrozně chtěla vystřelit takovou jednu speciální růži a teď jako jsem se netrefila. A paní už říká, tak jak si vemte. Ale já jsem prostě furt měla, ne, já si to koupím, ty broky a prostě ji trefím, protože prostě a úplně snad cítila tu jakoby touhu potom to ještě zkusit a ještě prostě dát další kilo za jako další 2 broky. Maká to, no. Jo, no, tak tam je ten aspekt toho být dobrý, že jo, mít štěstí.
a dostat tu odměnu. Jako, co je mazec? Že, jako to, kolik jsou vlastně lidi schopní, jako dneska, že jo, ty bedny už jsou zakázaný, ale v té době, kdy nebyly, tak jako co byli schopní do toho jako naházet. A že v momentě, když třeba jako vyhráli, jo, tak se jako nesebrali ty prachy a nešli prostě jako to, že od toho vody řekli, wow, prachy. To prostě jako naházeli jako zpátky 2x tolik, než vyhráli. Jako, že to je prostě... Dneska se to přesunulo do mobilních telefonů. Dneska to má každý v kapse vlastně. No. To hodně dostupný. Vlastně můžeš ty aplikace mít až když je ti 18, ale přesto... Tak oni stačí obyčejný hry, že si tam dokupuješ další a další nějaký ty lootboxy, tyhle ty věci, že jo. Když tak koukněte po těch jako tramvajích, kolik lidí tam jede ten Tetris. Já si vždycky kupuju losy na poště, protože ty paní poštěčky vypadají tak smutně, když si ho nekoupím. Jo, nějaký líto. Tak já zkusím odpovědět na otázky spojené s hazardem. Poskládej z písmen slovo související s hazardem. Je tam Z, K, A, S. Tak já bych řekl, že sázka. Aha, já jsem myslela zákaz. Ale to bys tam měla gramatickou chybu. A pak mě napadla mě ještě zkáza. Zkáza taky, no. Jako může to být osobní, zkáza teda. Dokonce znám jednoho člověka, pro kterého to znamenalo fakt těžkou zkázu. A ještě další otázka je, který dlouhodobý účinek hazard nemá. Je tam za A chaotický způsob života, za B závislost, za C klaustrofobie. Já bych řekl, že asi ta klaustrofobie nebude úplně nutně jako spojovaná s hazardem. Co myslíte? A kdybychom se hodně snažili, tak bychom určitě vymysleli scénu. Já už samozřejmě mě už napadlo jako možný případ jako to, že člověk jako vlastně u té bedny někde nebo jako že hraješ vlastně v nějakým stísněným prostředí a pak kdykoliv už jsi v životě ve stísněném prostředí. Tak... Ale to asi na to se asi neptají, že jo? Tak zjistíme, jestli jsem se trefil. Je to sázka a klaustrofobie je strach z uzavřeného či malého prostoru, i když ji lidé závislí na hazardu mohou trpět, s jejich závislostí to nesouvisí. Takže si ponechám kartičku. Jedeš, Míšo. Já asi nebudu ty informace nikam nosit, mně se chce zjišťovat další a další otázky, to je zábavnější. Došáhne ti to na herák. Tak zkusíme heroin. Tak. Který dlouhodobý účinek heroin nemá? Vykloubeniny, bezvědomí a puchýřky v obličeji. Já bych řekla, že bezvědomí není dlouhodobý účinek. Já bych řekla, že vykloubeniny jsou typický pro jinou látku. Ale předpokládám, že mysleli ty vykloubeniny. Zapamatuj si slangové názvy heroinu. Po 30 sekundách z nich alespoň 5 vyjmenuj. H, Herodes, král, kámen, Háčko, herák, tajská kočka, Bčko a shooter. A já bych řekla, že shooter je spíš ten crack, ne? No a Bčko rozhodně není heroin, to tak možná pro Brown, jako jo, teda no, tady se nám někdo nevzdělával. Tajská kočka je taky zajímavý eufemismus, ale nikdy jsem to neslyšela. Tak co, uhodla jsem to? Ne, že by si závislý na heroinu nemohl vykloubit koleno, ale přímo heroin vykloubení nespůsobuje. No dobře. Tak to si asi taky nechám. To jsem teda ještě neslyšela, že bys někdo přišel. Čo, máš nějaký Herodes? Máš nějakou tajskou kočku? To zní spíš jako někdo, kdo přišel do množírny. Jo, no, tak já doufám, že někoho... Ale hele, já teda v tom případě taky chci jako odpovídat, protože myslím si, že přesně ty informace jsou důležité. Počkej, 1, 2, 3, 4, já si můžu vybrat tady, 5, 1, 2, 3, tady ne, 1, 2, 3, 4, nebo tady. No, tak to teda... Tak já si asi já teda, jak jsem říkala, že ty rizika jsou tam vlastně takový hodně. 1, 2, 3, 4, 5. Takže LSD, tak no? Já bych si, tak jako mě můžeš dát vybrat, jo. Tak. Jo. Tak. Je na obrázku LSD? Tak. No. To nám řekneš ty?
No tak myslím si, že spíš ne. Spíš ne. V téhle formě, jako to jsou taky kamínky, ne? No. Je člověk po užití LSD pracovitější? No, může být. Tak, ale já samozřejmě vím, na co se ptá, jako jasně, protože pracovitost je pozitivní vlastnost a drogy jsou negativní, takže já dedukuji, že odpověď je ne. Není to LSD? Ne. Takhle LSD nevypadá. A já jsem to správně. Ne, není. Pracovitost k projevům užití LSD určitě nepatří. Já jsem chtěla říct, jsem letos zjistila, že mám narozeniny na den náhodného objevení látky LSD Adolfem Hoffmanem, takže konečně mi můj život začal dávat smysl. To 16. dubna. Narodila jsem se teda později než LSD, ale stejně to udělala. Tak mám kartičku. Yeah. Mám 2. Ještě zajímá, co to bylo teda za drogu, když to nebylo to. A to asi nutně nemusí být droga, nebo tak jako asi se to nejvíc podobá heroinu, že? Tak. Mně by to připomínalo i krystaly MDMA. A to je pravda. No. A moc se to netřpítí. Třeba zapomněli domalovat. No to vypadá trošku jako turecký med. A taky jsem si říkal, když jsi říkala, že ta pracovitost tam jako může být, takže vlastně existují některé drogy, kterých jsou lidi vyloženě pracovití, že jo? No ano, ale zároveň si dovedu představit i, tak dneska je vlastně nějakým trendem, jako microdosing LSD. Oni se neptali na jakoby množství dozič, prostě, ale tak, že vlastně spousta lidí naopak jako pro rozšíření kreativity nebo pro to, aby byli jako dobrými rodiči, nebo lepšími rodiči, kreativnějšími rodiči, nebo aby prostě jako vlastně se jim líp zvládali jako situace všedního dne, takže já si dovedu představit, že v určitý dávce jako může být jako je LSD vlastně jako nějak přispívat k pracovitosti. Říká se, že celá Silicon Valley na tom tam jako jede, že to tam hrozně frčí, že to jsou lidi, kteří jako pracují hodně a v takových jako zátěžových oborech a tam teďka nejvíc frčí prostě mikrodosing různých látek a psychedelik speciálně. Jo. Že vlastně jako business trip v formě DMT, vlastně jako 5minutová záležitost, takže na hajzlíku prostě mezi 2 poradama úplně v pohodě stíháš. Jako. Jasně. Jedeme dál? Tak, 5. No. A ty můžeš tabák si můžeš jít nabrat. Což mě ostatně... Jo, tabák. Tak, tady tabáček, pohoda, klídek a tabáček. Nevím, která strana ta otázka. Tabák. Vyvolává užívání tabáku žloutnutí nechtů? To je taková záludná otázka, no. To zní jako vyvolávání duchů. Nebo zvracení. Tak logicky, že? No, tak řekl bych, že lidi, kteří třeba ty cigarety balí, tak můžou mít žluté prsty. Taky si pamatuju, že žluté prsty měl děda, který kouřil marsky bez filtru, ale jinak teda jako kuřák si myslím, že mě se to netýká. Takže určité situaci to může způsobovat žloutnutí nechtů. Nevím, jestli vyvolávat, ale způsobovat ano. Najdi ve větě skrytý slangový název tabáku. Tak, přečtu tu větu. Reklama na nově otevřený kabaret kolem jdoucí viditelně upoutala. Reklama na nově otevřený kabaret kolem jdoucí viditelně upoutala. Mám v tom najít slangový název tabáku. To bude asi takovej ten rebus, jak máš půlku slova a půlku jinde, že jo? Níkop. Redko.
Je, promiň. Máš pravdu, Redko, ale to bych neuhodl. Ale to není označení tabáku, ale cigarety, protože to vychází z červených Marlborek, které jsou červený, takže to Redko podle Red. Tak já si ji nechám. Aha, já jsem si vždycky myslela, že jako cigaretka. Tak jako Redka. Jo, to je taky možný, tyjo, tak to je, možná, že teď momentálně šířím tady nějaký dezinfo. Hele, ale jenom ještě, že mě jako napadá, že jako, já si tady myslím, že to způsobuje žloutnutí nechtů, no, protože si balím cigarety a vidím, že to způsobuje, ale že zároveň máme takový jako nástroj, jako třeba harm reduction, snižování škod, takže třeba když člověk používá špičku, tak je to nejen elegantní, ale zároveň to snižuje pravděpodobnost vyvolání žloutnutí. A vlastně i žloutnutí vousů, že to občas mývají ty staří lidi, co hodně kouří a mají knír bílej, tak mají úplně žlutý. To jo, no to musíš mít právě tu dlouhou špičku, jako z 20. let, což k vousům sedí extrémně dobře. Jo, a měli jsme to správně. Společnými silami jsme přišli na to, že ano, vyvolává to žloutnutí prstů a je tam to Redko. A nejde teda vysvětlený ten? Není. Když už, tak mě zajímalo, jestli... Tak, jedeš. Mně furt padá 5. Tak kostička se rekutálí. Tak bych mohla vyrazit naproti ke kreku. Tak. 2. No, dobře. Tak to ani nikoho nevokradu a no, můžeš jít směrem Mariona. Můžu, tak já jdu. 1, 2. Ale co když pak hodím 3, no tak... Dobře. Zase 5. Kostka je cinklá. 5. Tak já půjdu na pervitin. To je 5 políček. Tak. Ať se dozvíme zase něco nového o pervitinu. Prosím. Šup. Tak zase mám hledat ve větě skrytý slangový název. Ta věta je: pane průvodčí, moje kupé rozhodně není čisté, podívejte se sám. To je jak pošlete prosím pro portýra, v mém bytu je žába. Já jsem tohle dobrá. Péro? Hleda péro. Ne, to jsem v životě neslyšela. To bude ono. V životě jsem neslyšela, že by se říkalo péro. Nebo péros. Péros? Ne, teď to moc jiného. Nic jiného to nemůže být. Tak. Já myslím, že tam, jak je to moje kupé rozhodně, že by to mohlo být péro nebo péros. No a bude to rozhodně tam, kde ta věta dává nejmenší smysl, protože bylo potřeba najít to. Ale já teda musím, ale teď jako já nechci tvrdit, že třeba nějaký lokální výrazy někde na Valašsku nebo tak prostě mají tyhle ty obraty vlastně zanesený. A druhá otázka je, který dlouhodobý účinek pervitin nemá. Vážné zubní kazy, závislost, obezita. A to je taková triky otázka. No, možná pro někoho, kdo to nezná, tak obezita je těžko slučitelná s pervitinem, protože ten potlačuje chuť k jídlu. Tak, ale zase, když si člověk dá jako jenom občas a potom se vždycky hrozně přejí. To je pravda. Dalo by se. Tak já myslím, že to je myšlení takhle, protože vlastně i řada jako léčiv, které jsou určený k léčbě obezity, tak jsou vlastně na bázi nějakého metamfetaminu nebo takového amfetaminu, takže si myslím, že to asi bude myšlení takhle. Jo. No jo, to byly doby, kdy se obezita léčila kokainem a kašel heroinem. Ano, není to tak dávno v kontextu dějin, a kdy heroin patřil do rukou žen nebo dám ladies z lepší společnosti a nebylo problém si ho zakoupit v lékárně. Fakt to bylo to péro, jo? No, máme péro, to tak to teda opravdu. Péro, obezita. Dobrý, nechám si myslím, že kdybych přišla do čekárny do Dropinu a zeptala se, jestli tam má někdo péro, tak by mě hrozně protlemili. Tak si myslím, že 6.
Sakra, to bych si to pořádně obešla. Ajaj. 3, 4, 5. Ale dočáhneš na ex trošku. Aspoň něco. Tak. Když už nemám alkohol ani crack, tak aspoň extázi. Takže je to non-stop, nebo třeba nějaká pauzička na tady na redko? Můžeme dát pauzu, ale možná ještě dojedem? No to je jasný, to je dotaz. Je na obrázku extáze. Na obrázku je nějaký bukový list, to vypadá. A k tomu usušený listí. Tak to bych řekla, že asi nebude extáze. I když zase co já vím, jak vypadá, než se dostane do chemické laboratoře. To mi připomíná trochu kratom. To jsou takové lístky a potom To je pravda. Pravda. Může mít člověk díky extázi falešný pocit energie? Tak to záleží, co myslíme falešný pocitem, ale určitě může mít pocit energie. Může být pocit falešný? Já si myslím, že pocit je záležitost jako nějakého subjektivního Oni tím asi myslí vnímání, to, že je to jako... Jako je to energie na dluh. Je to energie na dluh a je způsobená tou drogou, takže... Ale není falešná, jako tam jako to je jak falešný pocit únavy, nebo něco takového. Falešný pocit smutku. No. Ve skutečnosti jsi šťastný a někdo ti říká něco jiného. Tak ne, není to extáze. Extáze nemá podobu listů, není to přírodní droga. Tak kdybychom se bavili ještě o tom, co je a co není přírodní, to je taky moje oblíbená diskuze. Co je přírodní, tak to je samozřejmě zdravější, že jo? Ano, může. Falešný pocit energie je hlavním účinkem extáze. Energie ale není skutečná, což může vést k celkovému vyčerpání organismu. Není skutečná. Co by na to řekl zákon zachování energie? Na falešnou energii. Space energie falešná. Dobře. Tak nebudeme se šťourat tady v detailech. Jedeš. Ještě chtěl mít hopsta. Tak ještě jeď a pak si... Dobře, tak já jedu. No a 6. Takže jsem tady prošvihla. Ale můžu se... To se mě teda zrovna moc neláká, ale 1, 2, 3, 4... A ještě tam ještě mu nedojedu. Tak počkej, tudy? 1, 2, 3, 4, 5, tudy jak ne? 2, 3, 4, 5, 6. Tak já asi půjdu tady na kokainík. Tak já si takhle prostě tady samovolně vylosuju třeba tu kartičku. A já vůbec teda neplním úkol tady vás stíhat. Který dlouhodobý účinek kokain nemá? Sluchové halucinace, poškození jater, ledvin a plic, růst uší. Tak, já samozřejmě nasadím dedukci, ale dlouhodobý účinek sluchové halucinace kokainu. Jako myslí tím, když se člověku třeba rozjede nějaký psychiatrický onemocnění a pak slyší hlasy? Zřejmě to bude psychóza, která může být vyvolaná něčím. A je dlouhodobá, dobře. Tak, poškození jater, ledvin a plic. To si jsem jistý. Tak plic to záleží, jak jako bereš ten kokain, že? Když to šňupeš, tak že to dojede až do plic? Já nevím, jak se kokain metabolizuje, to bych kecal, to fakt nevím. Jako tak ty játra, jasně, tak to je taková čistička tam asi může. No dobře. Tak já myslím, že ten růst uší... To mi připadá docela zajímavý. Ale leda, když tě takhle někdo vytáhá za to, že si mu vyšňupal kokain. Někteří uživatelé stimulantů popisují takovou zkušenost, kdy říkají, že jako rostou vlastně, nebo že jim rostou vlasy, nebo že jim rychle rostly nechty a možná i uši. No dobře, no. Tak uši rostou celý život, tak určitě nikdo nedělal ještě studii na to, jestli uživatelům kokainu rychleji než ostatním lidem. No, takže nevíme. Je to dobrý tip pro studenty a studentky adiktologie, zaměřit se na dlouhodobý efekt růstu uší. Zapamatuj si slangové názvy kokainu po 30 sekundách, alespoň 5 z nich vyjmenuj. Káčko, cukr, Karel? Počkej, nebyl Karel u heráku? Ne, tam byl král, dobře. Káčko, cukr, Karel, kokos, sníh, koks, pudr, uhlí. Uhlí, koka. Tak 30 minut.
Takže já si pamatuju Karla, koka, uhlí, kolik jsem měla říct? 5. Koks a pudr. a káčko. Hele, mnoho z nich jsem neslyšela nikdy, no. Dobře. To uhlí mi třeba přijde zajímavý. To je takové... no. Uhlí není bílý, uhlí je černý. Když chceš být jako nenápadný. Takže růst uší, sluchové halucinace mohou po užívání kokainu nastat, ale že by se přitom zvětšovaly uši, to určitě ne. Tak bych si troufala říct, že jsem to uhádla. Hele, a jak je tato informace užitečná? Vlastně? Mě by třeba zajímalo, jak je užitečný to, že jako jo, takže znáš ty slangové výrazy, tak se pak jako líp orientuješ v tom, když někdo něco nabízí, tak co přesně ti nabízí, to je důležitý určitě. Ale přesně jako to, že... ale ne, já si myslím, že tam je důležitý to, aby si přečetl, že ti to poškodí už to, že máš halucinace a poškodí ti to na orgány. Že tam není důležitý to, co to vlastně jako není, ale to, co to je. Jo, jasně. No. Ale ono se o tom dá trochu polemizovat. No, tak... Ty nejsi od toho, aby si polemizoval, ty jsi od toho, aby se to nabíkoval. Jedna. Kritický myšlení nám sem netahej, ty. To nikam nedoskáču. No, tak si dáš ještě jednou pervitin. Dobře. Tak, pozor na uši. Je na obrázku pervitin, tak ukazuju obrázek. Těžko říct. Mohl by být. Je tam bílá krystalická látka v průhledném sáčku. Mohlo by to být pervitin, mohl by to být koks, mohl by to být i něco jiného. Ketamin by to taky mohl být. MDMA, amfetamin. Mohl by to být cukr. Přesně. Cukr, přesně prací tak. prášek. Ale takovej ten bez těch malých zelených teček. Ale tuším, že nás tady chtějí navést, abych řekl ano, že to je pervitin. A druhá otázka, který dlouhodobý účinek pervitin nemá. Vysoký krevní tlak, artritida a deprese. No, tak zase je to takové absurdní, no. Jako asi po mně chtějí, abych řekl artritida, protože ta souvisí vlastně s nějakými zánětlivými procesy v těle a týká se to kloubů, že jo. Tak asi ta artritida, ale jako hrozně rád bych viděl nějaký zdroj tady těch informací, protože nejsem přesvědčený, že to je tak, jak to tady chtějí. No, je to pervitin a artritida, takže jsem se nemýlil. No. A už můžeme jít na to cígo. A jo, dáme přestávčičku. Říkali jsme si, že možná hra se trošku opakuje, takže bychom to mohli zhodnotit. No, můžeme projet ty kartičky, jestli tam najdeme něco zábavného. Z jaké oblasti tě něco zajímá? Mě zajímají oblížčky a tajné karty. Jo. Aha, tak já vím, že třeba kolem marihuany se šíří spousta jako polopravd a takových jako mýtů, takže bych se podívala tady. Může být marihuana příčinou zkresleného vnímání času. Ano, otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Vyvolává marihuana u člověka podvýživu? Ne, což je samozřejmě dobře, protože podvýživa není žádoucím jevem. Je užití marihuany příčinou častého smíchu? No tak může být, ale čas v začátcích. No. Je alkohol příčinou kvalitních spermií u mužů? Ne, ale u žen určitě. Co je? Jako, říkám, že pražský ovzduší taky není úplně. Vyvolává marihuana u člověka ospalost. Jako to je taky otázka. Jako co jako touhle informací vlastně jako z oblasti prevence jako předáváš? Jo? Nemusí to. Jo, mě tady zaujala jedna otázka. Který dlouhodobý účinek heroin nemá? Oslabená imunita, snížená pohlavní schopnost a přátelství. A správná odpověď je přátelství. Závislí na heroinu se uzavírají před svým okolím a stahují se do sebe. Přijdou tím zpravidla o všechny přátele. Tak co si o to myslíte? To si myslím, že je přesně jako typ dezinformace.
Což je jedna z věcí, před kterými se snažím jako v rámci preventivních programů jako varovat, protože podobné dezinformace vedou nejen jako k nějakým mylným interpretacím, ale často můžou zhoršit celou situaci. A já si myslím, že jestli něco vede k tomu se uzavírat nebo ztrácet jako nějaký okolí, tak je to sociální tlak, stigmatizace a přesně a sociální vyloučení. To je problém. No, já si myslím, že tahle karta je fakt stigmatizující, že jako vlastně nám dává představu, že ti lidi jsou osamělí, zůstávají sami, ale přitom oni jsou jako vlastně úplně shodný jako kdokoliv jiný, protože prožívají lásku, strach, krásu, všechny emoce, ale a myslím si, že jako i lidi, kteří užívají heroin, můžou mít kvalitní vztahy. Vždyť. Dokonce naopak si myslím, že lidi, kteří jakoby běžně v životě jako těžko hledají nějaký jako svůj okruh nebo nějaký jako zařazení nebo místo, kam patří, tak prostřednictvím i toho, že se stanou třeba závislými, tak najdou nějaký okruh, jako něco, s čím se můžou identifikovat. Jo. Vlastně jako Bruce Alexander o tom mluví jako o nějaký alokaci, což je vlastně důsledek spíš jako kapitalismu než čehokoliv jiného. A naopak vlastně ta užívání jako takovýhle látky může vést přesně k tomu, že najdete nějaký okruh, začlenění, něco prostě, kam patříte. Ale já bych pro vás měla takový dotaz, tedy můžu vlastně i posluchači si odpovědět, protože by mě zajímalo. Který dlouhodobý účinek marihuana nemá? Poruchy růstu, závratě a vypadávání nechtů. Závratě? Že by měla jako dlouhodobý účinek? Jako poruchy růstu, dejme tomu ještě, když jako by začalo malý dítě. Fakt malý dítě. Tak, určitě? Ale to na jaký bázi? Na jaký bázi to teda? Taky nepřijde pravděpodobný. To zní jako nesmysl úplně celý. Zahrnovali i vývoj mozku. Nevím. Teď si to tahám z paty úplně. Teda opravdu a vypadávání nechtů, tak... Já bych řekl nic. To si myslím, že se ani snad jako neděje. Jako je správná odpověď je tady. Po marihuaně ti nechty pravděpodobně vypadávat nebudou, její nebezpečí se skrývá jinde, ale jestli je to teda porucha růstu nebo závratě, to bych opravdu jakoby možná závratě? To jsem v životě neslyšela teda. Pro mě docela... Jako s alkoholem je spojená porucha růstu vlastně, když těhotné matky konzumují alkohol, tak tam je riziko, ne? Jako poruchy růstu. Ale u marihuany jsem to v životě neslyšel. Tyjo. Hele, mě by vlastně zajímalo, jakoby, pokud tohle má být jako hra, která kromě zábavy a třeba si dovedu představit, že na nějakém večírku se tomu jako můžu, a to je asi primární jako účel her, aby jsme se pobavili, ale jestli tahle hra má teda nějaký jako potenciál jako edukativní, tak já mám obavu, že to naopak může být jako hodně kontraproduktivní, protože pokud předáváme informace, které nejsou platné nebo jsou prostě nějak upravený tím směrem, aby se vlastně jako zdůrazňovalo to nebezpečí nebo jako nějaký jako jak to tam už bylo řečeno, co to vlastně jako bylo popsané jakoby v tom, že ty informace, že je potřeba mít jakoby informace o těch nežádoucích účincích, což samozřejmě ano. Tak já vlastně nevidím úplně, že by to naplňovalo tady ten předpoklad. Já si myslím, že jsme narazili na některé úplné blbosti a říkám si, co je ta motivace tam ty blbosti jako vlastně vkládat. Proč je to, chtějí lidi vyděsit, informovat, nebo tomu fakt věří. Mně už to vlastně jako chybí jenom, aby se tady nějak jako replikovaly ty mýty, které u některých látek jako jsou nositeli jako nějakých jako nesmyslů, jako že třeba marihuana je startovací droga takzvaně, což prostě vlastně něco, co bohužel stále ještě jako můžeme slyšet z úst preventistů, pedagogů a tedy.
Tady silně zapáchající dech při konzumaci heroinu. Lidé dlouhodobě závislí na heroinu mají dech často silně zapáchající. Myslíte, že o tom existuje nějaká studie? Už nějaký metabolický jev. Tak jasně, že když... A opět, když tě prostě užívání nějaký látky dožene k sociálnímu vyloučení a ty nemáš vlastně jako kapacity a možnosti jako dodržovat ústní hygienu, tak si dovedu představit, že pak to může být znát, ale nemyslím si, že každý uživatel heroinu má zapáchající dech. To já tady vidím jednu blbost za druhou. Tady zase, že lidé závislí na heroinu postupem času za svou závislost zaplatí nejen zdravím, ale také všemi svými penězi. Drogová závislost je velmi drahá. Tak tam bych nesouhlasil, protože existují lidé, kteří prostě brali heroin do 70 let svého věku a tam je jenom rozdíl v tom, jestli mají přístup prostě k heroinu nebo ne, ale nemyslím si, že bohatství a heroin se jako vylučují. Já si myslím, že i bohatí lidé můžou užívat heroin a že to jejich bohatství neohrozí. No. Ale samozřejmě drogová závislost je velmi drahá, ale... To není způsobeno ale tou drogou. Není to způsobeno tou drogou, ale je to způsobeno systémem a tím, že je to nelegální látka a vlastně člověk se pohybuje na černém trhu, kde ty ceny můžou být úplně absurdní. No pak třeba alkoholová závislost může být relativně levná. A opět se vracíme k tomu, že v těch škálách vychází alkohol jako to vlastně to nejhorší, co tady máme. Ale tady mám takovou krásnou, našla jsem takový typický mýtus, který nadělá víc škody než užitku. Má člověk po užití LSD zhoršený odhad hloubky? A zde, prosím, tady můžu... Člověk skákající ze střechy. Jo. Tak já, když jsem byla jako dítě ještě na základní škole, na svý první jakoby besedě, že to bylo v 90. letech, když se s tím roztrhl pytel, jako primární prevence, tak nám jako řekli, že když si dáme LSD, tak jako tripa, tak pravděpodobně skočíme z okna. A já musím říct, že vlastně mě celý život provází obava z toho, že když budu jakkoliv jakoby experimentovat s psychedelikama, takže pravděpodobně skočím z okna. To, co to může způsobit, je, že v momentě, kdy člověk jako skutečně teda dojde k tomu, že experimentuje, a to se děje překvapivě, tak vstupovat do jakýhokoliv užití psychedelik s takovouhle myšlenkou může být cesta k takzvanému bad tripu. Jo? Že ono v momentě, kdy prostě se začne něco dít, ty začneš ztrácet vlastně jako trochu kontakt s realitou, což je žádoucí, proto to děláme, tak vlastně ta myšlenka, která vlastně jako ten zbytek toho rácia, který k nám promlouvá, tak jako vyvolá z toho jakoby podvědomí to vlastně ty strachy a může tam zhmotnit přesně strach z toho, že půjdu někam skočit, protože na jednu věc jako jsou trošičku jako mají jiný tvary, jiný barvy. Ne? A přesně si myslím, že tohle je škodlivý mýtus, který může způsobit u spousty lidí jako nežádoucí efekt té látky. Jo. A těch informací o tom, že by někdo někam skákal, jako já osobně nemám mnoho. Já jsem to nikdy neslyšel, nebo jako myslím si, že... Jo, slyšela jsem. Nebo jako slyšela skočil... jsem ten mýtus. Ten mýtus, taky znám, ale neznám žádný jako data a neznám dokonce ani žádný narrativ o tom, že by někdo od někud skočil pod vlivem LSD, to fakt ne. Ale možná, jestli by nebylo jako vlastně lepší dát jako informace o tom, že před užitím LSD je dobrý věnovat se nějakému nastavení a u jakýkoliv látky z těch, které tady máme i nemáme, tak se věnovat tomu, s kým to užívá, kdy, jako v jakých kulisách nebo na jakém místě, jak se ochránit sebe, jak ochránit svoje blízký, jak vlastně udělat celý ten proces bezpečnější, protože experimentu s čímkoliv se jako není možný vyhnout, je to jako běžná součást dospívání. A nejen dospívání, jako jo, že to může být jako vlastně v dospělosti jako součást hledání nějaký jako, už prostě se jedná o nějakou jako rozšířenou spiritualitu, anebo třeba jako úlevu od nějaký dlouhodobého
nepohody, nebo třeba i třeba nějakého onemocnění, nebo třeba nějaký jako vlastně nějakého specifika duševního, jo, kdy vlastně se lidi automedikujou, tak možná je lepší vědět, jak to udělat bezpečněji, než si nést to vědomí, že když to udělám, tak to bude průser. Jako, jo. To vlastně to též platí u toho mýtu marihuany jako startovací drogy, což je vlastně zajímavý, že to je mýtus, který pochází vlastně jakoby a souvisí s politickou situací a s odmítáním ilegálních migrantů prostě ve Spojených státech, kdy bylo potřeba vlastně ty lidi natolik vyděsit, aby tam ta nenávist vlastně k těm příchozím jako se jako pořádně jako zhmotnila, tak vlastně se šířil tady ten mýtus, že když vlastně ty lidi tady budou v té společnosti, tak se svojí kulturní drogou, kterou je marihuana, tak vlastně jejich děcka, když to okusejí, tak nejspíš skončí na jehle s heroinem. Což si vlastně jako dovedu představit, že může být jakoby nebezpečný v momentě, kdy si prostě jako zakouříte trávu a pak si můžete říct, no tak je to vlastně už jedno, stejně skončím na jehle. Jasně. No, některý tyhle ty varování se fakt můžou zhmotnit, protože to nastavuje lidem myšlení, že jo. Já tady mám další stigmatizující a lživou kartičku, která říká, že podivné, násilné chování a agresivita jsou typickými projevy užití pervitinu. Já bych teda spíš řekla, že alkohol, když už. A o tom by mohli vyprávět policajti a zdravotníci a rychlá záchranná služba, ale podivné, násilné chování a agresivita si myslím, že nejsou a priori spojené s užitím stimulantů. Tam člověk jako má víc energie, ale taky je to další taková jako nepodložený blábol za mě. Tak zase si myslím, že jako dost často se k tomu vracíme, že některé ty jevy, které jsou tady jako popsané jako negativní účinek psychoaktivních látek, jako, jsou vlastně jako negativními jevy, které jako doprovázejí stigmatizaci, sociální vyloučení a to jsou zase věci, které jakoby ovlivňuje ta legislativa, která je jako společenské vnímání těch věcí a malá informovanost. Jako, jo, takže potom se jako točíme v kruhu. To je trochu paradox, protože tohle mělo informovat a mělo být nějakou prevencí a za mě to úplně selhává. Teda. Hele, tak já tady mám ještě u LSD, který psychický účinek LSD nemá, jo? Tady deprese, zkreslené vnímání času, sklon k hraní hazardních her. Je tady jako deprese, což si myslím, že škoda, že tady se nikde nedozvíme, že vlastně psychedelika jsou dlouhodobě a teď vlastně vnímáme ve společnosti a už jako vlastně i v mnoha jako osvícených jako lékařských kruzích návrat vlastně k výzkumu nebo k cestám, že jako psychedelika můžou velmi pozitivně ovlivnit jako mnoho duševních onemocněních, například dlouhodobou depresi, jo? Že to jako farmakorezistentní deprese má už jenom jedno řešení a tím jsou psychedelika. Nejen farmakorezistentní, já si myslím, že pro spoustu lidí tohle to může být cesta, jo. A evidentně, jako pokud by to nemělo účinky, nebo tak to není teď tak cool, jo. Prostě dneska se o tom už veřejně jako mluví, že už to není nějaká šuškanda. Prostě. Tak minulý týden nám to schválil i Senát, že jo? A vlastně psychedelika budou nově v Česku dostupná pro léčbu deprese, nebo psilocybin, pardon. Schválil to pouze u psilocybinu. Ale určitě je jako v nějaký výzkumné fázi i LSD, stejně jako ketamin. Tak nevím. Já jsem se tady dozvěděla, že kreku se říká strouhanka nebo hranolky. Really? Strouhanka nebo hranolky? Proč by to tak mohlo být? Ale já mám pocit, že to vlastně jako se pořád tady jako dostáváme k takovým jako několika tématům. Jednak vlastně jako špatně pochopený důsledky, nebo takhle. Vlastně oprácenou kauzalitu v tom, co je jakoby důsledkem sociálního vyloučení a stigmatizace, k čemuž přispívá právě tato hra, pardon, omlouvám se tvůrcům, ale já to tak jako vnímám. Pak je to vlastně jako omílání nějakých mýtů, které jako nikdy nebyly
podložený. A pak vlastně princip vyhrožování a strašení, který já jsem přesvědčena o tom, že nemůže dlouhodobě fungovat, protože popírá samotný fakt, že v určitý fázi člověk sahá po věcech, který třeba jako nesou nějakou známku ilegality, ale dřív nebo později se jim člověk nevyhne, jako co se týče třeba jako marihuany, jo, tam prostě a dalších látek, jo, tak no. Já si myslím, že strachem se ještě nikdo neochránil před jako skutečnýma negativníma účinkama psychoaktivních látek. Skutečně negativní účinky způsobují především jako dezinformovanost, špatně nastavená legislativa a vyhrožování. A ty jsi, Míšo, nadšenec deskových her, jak jsi říkala, tak jaký to bylo pro tebe to hrát? Čekala jsem víc bizáru, aby to bylo zábavnější. Takhle to bylo docela takový jako, no. Nebylo to dost divný na to, aby mě to bavilo. A budeš to hrát ještě někdy? A to možná jo. Když budou dlouhé zimní večery, tak možná, že i k tomuhle sklouznu. Já si myslím, že to může být užitečný třeba na výrobu filtrů při výrobě jointa. Kartičky jsou kvalitní, no. Vlastně možná, jako přemýšlím, k čemu to ještě jako mohlo být. A jednu s tím taky udělat. Možná je to psaníčka. Možná i rourka na šňupání. Kdy samozřejmě víme, že je důležité, aby každý měl svoji vlastní rourku. Tak super. No rozhodně to nevěnuju do žádné základní školy. Já teď, až skončíme natáčení, tak půjdu a vygooglím si ty autory té hry, protože mě zajímá, kdo zatím je, že vydali takovouhle hruzu. Jako já bych teď trošičku možná zastala, jo, protože já úplně jako fakt věřím, že do toho šli jakoby s dobrým úmyslem, ale že sami jsou vlastně jako produktem jako špatný prevence a tím, že prostě vlastně jako, ono to totiž třeba jako... Ale když něco píšu, tak si to nemůžu úplně vycucat z prstů. Jasně, že? Ale asi do toho museli nadspat jako spoustu jako energie, jako vizuálně je to docela jako neuráží mě to, dává to nějak smysl. Jako už ten samotný narrativ toho, že tady někdo někoho jako honí a tak to je trošku overkill, ale i tak vlastně si říkám, že oni to taky asi úplně nemůžou, jo, protože prostě jenom dál jako jsou ve vleku toho, co se tady jede. Jako, jo. Trošku je mi líto, a co lidi chtějí, že jo, bylo přeneseno. Že si to vlastně jako ta společnost objednává tohle. Jo, tak jako mě v tom hodně rezonuje ta zakázka, kterou často dostávám ze strany jako škol. Můžete jim prosím vás ukázat, jak dopadnou, když budou brát drogy. Máte nějaký fotky. No a vlastně není úplně jednoduchý vysvětlit, že ten strach jako není to, co lidi jakoby odradí, nebo jestli je smyslem jako odradit, ale jako od čeho. Nejhorší je, když pak vozejí sebou prostě ty lidi jako ten živoucí důkaz toho, jak dopadneš. Tak takhle já jsem to přesně měla, když jsem byla na té první prevenci a musím teda říct jako s velkým potěšením, že vlastně časem se ta osoba, která nám tam byla ukazována jako odstrašující příklad, stala mým jako kamarádem a vlastně i kolegou a chtěla pozdravit Evžena. A vlastně jsem moc ráda, že ta realita nakonec je jako jiná. Já jsem si hrozně dlouho pletla ty dva Evženy. A nejseš jediná, protože to je taková koncentrace Evženů je vlastně jako docela... A oni jsou si dost jakoby... Ale co je teda zajímavé, že vlastně oba Evženi byli u jako samotného zrodu. Jako to proto mi třeba i přijde jako bizarní, že teď se s těma pírama zachází nějak. Nebýt vlastně uživatelů, tak jako Dropin vůbec neexistuje. Jo. Vlastně oba Evženi jako to pomáhali jako rozjet na začátku a bez nich by to jako nikdy nebylo. Jako, že vlastně to byl
A bylo to takhle vlastně i v Brně v Podankách, jo, kde to vlastně bylo zase jako napojený tam na některé jako kruhy jako přes nějaký církve a tedy. Ale vždycky tam figurovali jako samotní uživatelé, jako ty, kdo jako vlastně dali impuls k vzniku nějaký služby. Tady by nebyl žádný terén, nebejt lidí, kteří jako berou, protože jak by se asi jako dostali ty služby mezi lidi, jo. Takže to, co vlastně v těch jako na začátku těch 90. jako vypadalo, nebo takhle, to, co dneska považujeme za wow, jako děláme nějakou participaci a zapojujeme píry, tak to vlastně stálo u zrodu všech těch služeb, akorát na to zapomínáme a máme tendence vlastně ty lidi, ačkoliv jako předstíráme, že jsou to naši kolegové jako právoplatní, jako součásti týmu, tak to tak vlastně není úplně vždycky. A je to situace specifická pro Českou republiku? No, myslím si, že to já jako těžko posoudím, ale jako jaká je moje zkušenost ze zahraničí, tak jsem vlastně zažila skutečně jakoby organizace, které jsou plně řízený a plně jako formovaný jako lidma se zkušeností, ať už jako bývalou, anebo třeba jako aktuálně probíhající. A není to tady trochu jako dáno i jako z legislativních důvodů, kdy vlastně lidé, kteří chtějí dělat sociální práci, tak musí mít odpovídající vzdělání, tak aby naplnili ten zákon o sociálních službách a blablabla. Takže jestli tohle k tomu třeba nepřispívá, že je tam tlak na profesionalizaci toho oboru a to může jako dávat menší prostor těm lidem. A navíc jako nevznikají ty věci z dola, ale vznikají z hora. Že? Tak pochopitelně zákon o sociálních službách, který původně byl asi dobře zamýšlený, tak hodil vidle jako do spousty jakoby, možností. Jo? Teď už je to přesně ta nárok na nějaké vzdělání, ale... A tak, aby jsme nekončili úplně jako nějakou strašnou debkou, tak co by se s tím dalo dělat? Jako máme nějaký nápady? Co by se dalo dělat s čím? Jako teď jsem pořád myšlenkama vlastně v té situaci, kdy ty lidi s tou zkušeností narážejí na nějaký jako bariéry, kdy vlastně nejsou braní jako partneři a vlastně se dostanou do prostředí, kde je jim jako bráněno v tom rozvoji, jako když to tak jako se nad tím zamyslím. To si myslím, že vlastně je docela těžký s tím dělat něco ve starém systému. Jako v systému, který je. A navíc jako, trošku si myslím, že v tom jako hrajou roli osobnosti nebo přístupy těch vlastně lídrů a těch jako řadových zaměstnanců těch služeb, který mají vlastně pořád, tak podívejme se, proč ty lidi jako v těchto službách jako pracují, jo? Kdo jde pracovat jako s uživatelem, co má vlastně za motivaci, jo? Takže si vlastně myslím, že je to jako z velké části záležitost nějaký distribuce moci, taky vlastně to, že zacházíme my všichni sociální práce s někým, kdo je mocensky jakoby slabší, moc znevýhodněnej, tak nám může dodávat nějaký pocit jako výjimečnosti. A tím nechci teda obvinovat nikoho z toho, ale tak myslím si, že to je takový jev, na který bychom si asi všichni měli dávat trošku pozor. Ale já ani nevím, jestli je o to zájem, aby se to narovnalo. Nemám ten pocit. Ale spíš by mě teda jako vlastně, jestli tohle má být díl o prevenci, tak jsem se chtěla zeptat, jako co můžeme dělat s tím, aby ta prevence vypadala jinak, jako jo, aby skutečně jejím cílem bylo zabránit negativním důsledkům experimentování, užívání a třeba i teda destruktivního užívání jako nějakých látek. Mně se líbilo, jak to v té jedné epizodě popisovala Míša vlastně, kdy jako mi dala nahlédnout, že ta prevence by vlastně neměla být moc nebo skoro vůbec o drogách, ale měla by být o tom kontextu, o kterém ty jsi mluvila na začátku, o vlastně té široké paletě jako témat, který můžou vést k tomu, že ty drogy můžou být z nějakého důvodu atraktivním prostě nástrojem, jak zvládat nějaké situace. Jo, že
to se mi fakt, jako to mě zaujalo, to se mi líbilo, že prevence by vůbec o drogách neměla být, ale měla by být o duševním zdraví, o vztazích, o tématech, které jako zdánlivě nesouvisejí, ale jako tvoří tu vlastně každodenní žitou zkušenost toho člověka a nějaká schopnost jako nakládat s obtížnými situacemi. Asi to se mi jako obecně líbí. Jo, jako přemýšlím vlastně o těch skutečně jako velkých průšvihách, který to sebou může nést. Což je jako na jednu stranu neinformovanost nebo mylný informace, se kterými vlastně člověk vstupuje do toho experimentu nebo pak do toho jako samotného užívání, když má teda úplně zkreslenou představu, což může vlastně přesně jako akcelerovat podobná věc, jako je tahle hra. Pak je to, myslím, nějaká obecně jako nedůvěra nebo neschopnost říct si o pomoc, strach z toho, že když vlastně budu odhalený, nebo strach, že se svěřím, tak budu mít průšvih. Takže vlastně přesně to, co jakoby chce ta společnost vystrašit lidi, vede k tomu, že pak ty lidi jakoby nejdou si říct o pomoc nebo nezdílejí tu svoji zkušenost se svýma blízkýma, jako jo. Že s tím vlastně jakoby zůstávají sami. I v momentě, kdy se jim to třeba začne jako negativně promítat do jejich života, tak jako nejdou si o tu pomoc říct. A přesně obecně jako nezájem nebo nízký zájem jakoby o nějakou duševní pohodu, o jako vnímání nějakého stresu, přetěžování a zároveň taky prostě velkého nároku té společnosti třeba na to, jak má člověk vypadat, jo? Jako jak má přesně pracovitost, jako wow. Jo, já prostě mám vlastně zkušenost jako mnoha letou s prací s lidma do 18 let, vlastně v takovém speciálním oddělení výchovného ústavu, kde řada těch jako holek popisovalo, jak vlastně na začátku užívání jako pervitinu, tak vlastně byly pro to okolí svoje vnímání hrozně pozitivně. Jo? Jakože vlastně všichni říkali, no ty jsi konečně zhubla, takový buclík si byla, teď to tak sluší. Jo, anebo i to, že vlastně člověk se dokáže víc učit, dokáže být jako výkonnější. U mnoha lidí vlastně tam, kde je nějaká třeba ostych nebo neschopnost navazovat kontakty, tak spousta z těch látek jako může vlastně působit jako sociální lubrikant. Jako nediagnostikovaná problematika, ten člověk si prostě přirozeně nějaký lék najde, že jo? Jo, to přesně, no. Já si pamatuju ze třídy i vlastně jako svoje vlastní pocity, kdy já jsem byl tak aktivní dítě, že mi pod lavicí jako prostě hrály nohy. Pořád se mi vrtěly nohy a vlastně trvalo to až do jako hluboké dospělosti, než se přišlo na to, že to ADHD mám. A vlastně to, že to nebylo diagnostikované, to znamená, že se člověk nedostává k lékům, jo, a vlastně ta absence kvalitní zdravotní péče může znamenat to, že lidi prostě sáhnou po těch drogách jako po řešení, že jo, jako po léku, protože tam chybí diagnostika, tam chybí prostě podpora, pomoc a léčba. A často to je vlastně jako záležitost nějaký náhody, jo. Já vlastně si uvědomuji, že spousta děcek tehdy jako kolem toho roku jako 2005, kdy jsem jako dělala tady v tom zařízení, tak vlastně mě jako zaujalo, že spousta těch děcek pak v anamnéze, když jsem si to procházela, tak ty, kteří měli jako tu primární drogu pervitin, tak spousta z těch děcek jako v nějaký diagnoze mělo popsaný teda ADHD. Já jsem super říkala, jako, že jestli teda způsobuje jako užívání pervitinu jako nárůst jako výskytu ADHD, to je teda zvláštní. A teprve až za čas se vlastně jako zjistilo, že ta kauzalita je obrácená, jo? Že vlastně zcela náhodně při nějakém experimentu lidi jako s tady tou jakoby záležitostí, říkat jako onemocnění s tímhle specifikem v tom momentě, kdy vlastně užijou jako nějaký typ amfetaminu, tak vlastně poprvé v životě můžou zažít pocit nějakého sklidnění, jo, nebo vyšší koncentrace, normálnosti, jo, jako, a to je přece žádoucí, to chcete, jo, jako, a to je zase podle mě souvisí s tím, jako jaký je to školní prostředí, jo, třeba ne, tak když nemluvím o těch rodinách, kde prostě je často těžký se jako otevřeně bavit o tom, jak nám je, nebo jak se cítíme, nebo jestli máme teda vůbec jako nárok na to být jako unavený, zklamaný, nasraný na rodiče.
tak vlastně ta škola vlastně vede k čemu? Vede k výkonu, vede prostě k dosahování nějakých cílů, vede k tomu být jako ve všem jako lídr, být dobrý. Tak v takovémhle atmosféře myslím, že je velmi snadný jako prostě sáhnout po nějaký úlevě. No. A i v jiné atmosféře je to podle mě docela jako běžný. Všichni saháme po úlevách, ne? Jo, to je někdy taková mylná představa lidí, že lidi berou drogy, nebo že si tím škodí, ale ono je to vlastně úplně naopak. Lidi berou drogy, protože chtějí, aby jim bylo líp. A většinou ve chvílích, kdy jim úplně dobře není. A vlastně ty jim spolehlivě jako nějaký ten lepší stav nebo pocit jako zaručí. No. Takže my jsme měli téma, kdy jsme vlastně mluvili o drogách jako lék. Já vás poslouchám. Takže se tak k tomu tématu malinko vracíme. No jo, jde. To fajn. Už mě nikdo na prevenci do školy nepozve. Uděláme jiný závěr než obvykle, nebo chceme drogové novinky? Můžeme klidně udělat i ty novinky. Jo? Tak já se chci zeptat z drogových novinek, ať mi někdo řekne, co se to sakra děje s těma koulema a tím fentanylem. Protože jakože ke mně se prostě doneslo, že v Německu, že několik lidí vlastně jako zemřelo po užití koule, extáze a pak teda bylo zjištěný, že vlastně do toho bylo přidaný pravděpodobně fentanyl. Těžko říct, jestli tam pak došlo k nějaký jako interakci mezi něčím a něčím, nebo z jakého důvodu prostě jako toto. A údajně to teda mám jako insiderský informace ovlivnilo i českou raveovou scénu, kdy prostě jako lidi nechtějí koule na párty, protože se bojí, že potom umřou. A já jsem nikde ani ze zahraničních zdrojů nenašla ani prd. V Německu se o tom psalo. No. V Německu se o tom psalo, protože se to objevilo v Německu a mně se stalo, že mě právě lidi z Německa kontaktovali a ptali se na situaci v České republice a vlastně ptali se na to, jestli tady je MDMA bezpečná ještě v tuhle chvíli. Ale tohle je jako důležitá jako věc, jo, že mě taky zajímalo. A já jsem se o tom vlastně bavila no tak on vlastně říkal, že teďkon taky vlastně docela, a já už jsem si myslela, že už je tahle jako éra pryč, jako že teď vlastně je mnohem vyšší výskyt takových těch, nezvoní ti tady někdo? No, ignorujeme. Že je vlastně mnohem častější jakoby teďkon zase taková to něco, co to popisoval, co se hodí do pití a jako má to nějaký sexuální kontext a že je to teď teda zase jako na vzestup, tady ta forma jako... Jako day rape drugs. Já jsem žádný drogový novinky nenašel. Jsou to vlastně všechno věci, které jsme zmiňovali minule. Nic nového. Kromě toho, že nám teda Senát schválil tu novelu trestního zákoníku, což znamená, že se to zase jako dostalo trošku dál v tom legislativním procesu a teď už víme, že od 1.1.26 budeme mít teda změnu trestního zákoníku, kdy tam bude pěstování konopí legální částečně, vlastně 3 rostliny. Anička říká, že to není dobrý, chceš nám to vysvětlit proč? Hele, já jsem podezíravá, jo, a prostě přijde mi, že těžko by něco prošlo českým senátem, aniž by to někomu něco hodilo. A aby to bylo čistě z nějakých humanistických nebo prosociálních nebo preventivních důvodů, tomu úplně jako nevěřím. A já třeba, co se týče té legalizace jako konopných látek, tak mám takovou obavu, že teď stávající situace je taková, že prostě v Čechách se pěstuje, hulí a who cares. Jako čas od času někdy jako se stane nějaký jako politický divadlo, třeba když jako Roberta Veverku někdo prostě jako
zažaluje za šíření toxikomanie. Ale to, že prostě každá tetka má prostě konopí na zahradě, jako dneska moje můžete googlit prostě před hospodou, bojí se tady někdo, že by se mu něco stalo. Občas nějaký exemplární případ, ale podle mě to je opravdu jakoby... Já si myslím, že to byla reakce i na ty jako případy těch marihuanových dědečků a babiček, který sedí někde na Mírově a sedí tam hodně dlouho za pěstování prostě. No, když já se trošku bojím, že aby se to pak nakonec tato legislativa jako vlastně nepromítla do toho, že teda tady bude nějaká možnost si koupit legální konopí, ale to legální to konopí bude muset být jako certifikovaný. Bude muset mít prostě nějaký jako bla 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 a pravděpodobně to bude nějaká jako velký korporát, který bude provozovat jako pěstování a prodej toho konopí. No a nemáš pocit, že právě ten zákon, tak jak byl schválen, umožňuje se tomu vyhnout, že vlastně dovoluje každému člověku si vypěstovat pro svou potřebu a vlastně se tohleto jako nedovolilo? Já jsem ten zákon ještě nečetla, asi ani nebudu, takže jestli to takhle, je to super. Jo, já neznám ty motivace, jako, které zatím byly, ale v poslední době se hodně jako... Jako 3 kytky můžeš mít, jo? 3 kytky, teď nevím, jestli 200 gramů doma. A sušenýho? 100 gramů doma a 25 gramů u sebe, myslím. 25 gramů u sebe. Tak to zní asi jako dobře, no. Každý druhý fízl hulí. Jo, a je to teda skutečně tak, že si můžeš jako pro vlastní potřebu pěstovat? Jo, je to samopěstování. Jo. Tak vám, milí posluchači, moc děkujeme za poslech dnešní epizody. Mějte se moc hezky a uvidíme se příště u jakého tématu, Míšo? Příště jsme chtěli probírat drogy v umění. Drogy v umění vlastně. Takže budeme hledat i cool songy a možná se budeme zabývat nějakou kinematografií a obecně se pobavíme o tom, jak se nám odráží drogy do umění doma i ve světě. Tak jo, a sdílejte nás, protože sdílení je láska, když nejde o jehly.